Já vás zdravím, přátelé, jsme zase v Českém středohoří a teďka půjdeme o Párenským údolí. Začínáme trošku tady vejš a to je u Litochovic, vede tady taková zelená stezka, právě jsme tady vystoupali takový malinký kopeček a budeme pokračovat dál. Půjdeme spolu s Vráťou tady po údolí Labe a budeme koukat celou dobu tamhle na ty skály, které jsou naproti, které teďka nevidíte, ale za chvilinku vám to ukážu, jak to vypadá ze zhora. Když to půjde, tak se tady snad i proletíme dronem. No a co je tady strašně zajímavé, mě tohle to připomíná, jako když jsem byl v jižních Čechách, prostě když jdete po údolích ty Vltavy, tak takovýhle krásný šutry. Tak uvidíme, co tady vyfotíme, jdu to poprvé, tak nám držte palce. Takže my jsme ušli kolik, Vráťo, tak kilometr asi, no maximálně kilometr a jdeme ho zhruba tak asi hodinu, protože se tady zastavujeme, jak tady vidíte tyhle ty stromy a podobně. A teďka jsme konečně u nějaký vyhlídky, kde je tamhle šutr. V tuhle chvíli trochu nezajímavý, ale když jsme ho fotili, tak na něj svítilo sluníčko zprava, takže jestli z toho něco vylezlo, tak já vám tu fotku ukážu. Rozhodopádně tady to místo doporučuju a asi zase na podzim, protože tady to musí být úplně šíleně barevný a každý z těch stromů máte prostě porostlé nějakou zelenou věcí. Mám za sebou úplně nádhernou vyhlídku, kde jsem se musel proletět. Byly tam vidět ty tři kříže, které už určitě znáte. Vlastně na videu jsem tam s váma ještě nikdy nebyl a myslím, že se tam ani nepodívám, protože on to zase však fotogenický není. Ale ta samotná vyhlídka, která tam byla natočená právě tady odtud, ta stála za to. Já se teďka, jak vidíte, blížím k další.
tamhle na ty tři kříže uvidíme daleko ještě blíž. A potom už bude jenom takový jako plazení se po delty stráně, protože skály nám tímto končí a pak se stoupáme dolů do toho Opárenského údolí. Přátelé, teď jsme na vyhlídce Porta Bohemica, je to jedna vlastně jediná oficiální, která tady na té mapě je značená. A tady odtud je ten výhled, musím říct, daleko lepší. Že se dá vylíst tamhle na tu skálu, kam se za chvíli spolu podíváme. A je to teda jako něco pro lidi se závratí, a jak vidíte, stojím 10 metrů od toho, už se mi motá hlava. No ale je to super. Takže se tam jdu zalíst a zkusím ještě vyfotit znova tamhle asi ty tři kříže, tady s tou nádhernou řekou, s tím Labem dole. Vcházíme do Opárenského údolí. Zatím jsme neviděli prakticky nic, byl tam nějaký jakoby vodopádíček a půjdeme celou cestu podél takovéhohle potoka. Fakt nevím, co nás tady čeká. Když jsem viděl nějaké fotky, tak tam byly nějaký zajímavý stromy, ale pochybuju, že něco překoná to, co jsme viděli právě tamhle nahoře. Takže cílem naší cesty je Opárenský mlýn a tam ještě možná vylezeme na nějaký hrádek nahoře, jestli tam bude něco vidět. Tak držte palce, tam něco cvakneme. Tím Opárenský údolí takový jako menší překvapení, protože myslel jsem, že z toho nic nebude, že to bude stát za prd, ale jsou tady krásné louky, rostou tady nějaký kytky, tady vidíte ceduly, co tady všechno žije, ale zase opět, když se podíváte nahoru, co to je za stromy a jak nádherně vypadají, že to jsou doubky, že to jsou habry, že je to taková prostě směsice, tak na podzim tohle to musí být hrozná raketa. Takže já mám takový pocit, že celou tuhletu trasu, kterou teďka vám ukazuju, že si nějak na podzim asi zase projdu, protože tohle to rozhodně stojí za to a je to taková utajená perla. Tak ne, že to někomu řeknete.
Takže prošli jsme to Opárenský údolí, ale to ještě není všechno. My se zvrátou podíváme ještě na, doufám, jeden kopec. Záleží na tom, jak vyjde počasí a jak vlastně tady ten celý den dopadne. Takže tohle bylo Opárenský údolí. Viděli jste ty výhledy na Labet, které byly taky super a si myslím, že to bylo daleko lepší, než jsme čekali. Takže další věc, na kterou si vylezeme, je tamhle ten kopec. Jmenuje se to Milá a rozhodně nebylo milý, když jsem to viděl z dálky, když jsem se k tomu blížil. Říkal jsem se, co mě zase za debilitu napadlo. Rozhodně tady to, važte si toho, protože to podstupuju kvůli vám, nahoře umřu asi. No, takže takovýhle kopec a dneska to nebude o žádném západu, slunce ani ničem podobným. Prostě jdu se na to podívat, abych viděl, jak to vypadá, protože tady už těch kopců, na kterých se nebyl, je opravdu jenom pár. Tak tohle je jeden z nich. Jdeme na tu Milou a jak řekl jeden velmi chytrý a vážený člověk, Milá není o tom kopci, ale o té cestě sem. Nemusíte ho hledat ve Wikipedii, byl jsem to já. No a fotíme tady prostě tady ty nádherný, totálně nádherný zelený kameny, který se táhnou prostě i tamhle celou cestou dozadu. Je to prostě úplně super a vlastně to, jestli tam nahoru vylezu, o to mi teďka vůbec nejde, protože tady tu cestu nahoru si, i když to zní úplně divně, protože musím teďka vystoupat 400 metrů za, teda 100 metrů vejškovej za 400 metrů dálkovej, takže čeká mě peklo. Tak ale myslím, že si tohleto peklo právě teďka začínám užívat. Jak vidíte, nevidíte Milou, ale vidíte nás zase dole. My jsme se rozhodli, že se na to vykašleme, protože to bylo brutálně kluský a jak tam padali ty lidi okolo nás, tak nám došlo, že nemusíme padat taky a rozbít si foťáky. Takže určitě se tam podívám jednou, až to bude trošku suší a já se s váma tady v tu chvíli loučím a uvidíme se zase u nějakého dalšího videa. Tak se mějte a ahoj.